E aí, quando tira o Brahma pra... pros outros. Tio Bruno, na tua vida, ó. Coco que sou chude, chude, tralalalalalalalala. Trinque a cisa no muro de lesta aqui, Slerno, mania, cabelo. Então tu ligou, Alpen, que ele é num pulo de sessão da mugra. Aí no brete, eu levo um gosto daquela flecha do povo de Lola, é tudo bia. Seu nome é Barachi, é Goshi? Eu. Ei, caramba, lá. No, tak to je úplně to nejhorší místo, co tady existuje vůbec, No jo. to jo, no. A to si pustíme naši jednu. Ježiš. Tak se čuráci, debilní. Sorry. Píčo, vole, to není malý, ty vole. Nebylo, samozřejmě, že nebylo, láska. Je to fajný, je to skvělý, na na na. Jo, už jsem to vypnul, prosím tě, jenom na varma. Láca, nežer to. Láca, nežer to tak. Už jdou a stejně nám naklepou řízky, vole. Jsi zraněnej, Láca, viď, že bych tě ještě doranil. Pánu, aha, tak, tak jsem nemusel. Je, yeah, do piči. A tam je Blackbeard, vole, já mohu dát hlavu tomu, vole, do piči. Fusič. Já jdu na to, se něco dostanou. Nejhorší jsou dva na schodech. Neříkej Blackbeard, vole. Co? Ty zmrde, já ho zabiju, vole, on mi to vyžral. Já ho jdu zabít, vole, nezajímá, stejně jsme prohráli tohleto kolo, vole. Ty mrdko, počkej, já ti dám, vole. Zlala jsou tady všude kabele, jo. Jednou označuju venku, hoší. Je to fuse, mám za to. Nakonětko, hlavně. Teď se šplhá do okna. Označuju. Furt se tam houpe jak šmudla. Hoši, to je hratelný, kurva. Odkud to bylo? Ze spora, dole. Leží asi. Na konecku. Ty vole, že bych měl ace, hoši. Co bys měl? Ace, jakože jsem dal všech pět. Ale dronem jezdí. To nebudeš mít, ne, asi, když půl tak jednoho zabíjel. No jo, ale on mi ho vyžral, to se nepočítá, vole. On byl zraněný a já jsem si pro něj šel. Hele, to je psáno, to je dáno. Ticho, ticho, ticho. To šustí, vy. Hele, tu hlavní místnosti hlídám, jo, ty schody a to. Ale mohl se nasadil, no. Žádná jiná kamera není. Takže tím může jít od naproti akorát. Jo, z hlavní místnosti nic. Vypadá, vole, jak kdyby se probudil z toho, vole. Buď dílna, nebo pokoj, vole, někdo to je bouchal, vole. Minuta. Už jde. Ty vole, dobře ty. Tak to si